Před několika týdny jsem četla Kiyosakiho knihu s názvem Cashflow Quadrant, průvodce finanční svobodou. Byl v ní krátký odstavec, který upoutal mou pozornost. V tomto odstavci autor říká, že úspěšní podnikatelé zvyšují své výdaje, ale úspěšní zaměstnanci zvyšují své příjmy. Mně to ze začátku nedávalo smysl, protože jsem nemohla pochopit, jak může být zvýšení výdajů dobré pro podnikatele, ale zvýšení příjmů špatné pro zaměstnance. Proč tomu tak je, vysvětlím za chvíli, ale nejprve si pojďme říct, že pokud jste četli Kiyosakiho knihy, tak pravděpodobně víte, že většina jeho knih opakuje stále ty stejné informace. Obvykle servíruje svým čtenářům 80% tuku a 20% masa. Jinými slovy je obvykle 20% informací nových a zbytek se opakuje. Pokusím se vám dát pouze maso zabalené v 9 top lekcích. Lekce první. Proč si nenajdete práci? Kiyosaki říká, že po několika pokusech stát se milionářem to nakonec dokázal, ale velmi rychle o vše přišel a stal se bezdomovcem. Byl nucen žít v domě svého kamaráda a měl sotva dost peněz na pokrytí životních nákladů. Během tohoto těžkého období často dostával tuto otázku. Proč si nenajdete práci? I když byli oba se svou manželkou dostatečně kvalifikovaní, aby získali v mnoha společnostech dobrou práci, Kiyosaki říká, že to vždy odmítal, jelikož nikdy nechtěl být na špatné straně cashflow kvadrantu. Pravděpodobně již znáte Kiyosakiho cashflow kvadrant, ale dovolte mi ho v rychlosti shrnout. Podle cashflow kvadrantu jsou lidé rozděleni do 4 kategorií podle toho, jak vydělávají peníze. Zaměstnanci, osoby samostatně výdělečně činné, podnikatelé a investoři. Autor si myslí, že není dobré být na levé straně kvadrantu, protože na této straně musíte tvrdě pracovat a platit vysoké daně. Navíc pokud chcete zbohatnout, je velmi těžké toho dosáhnout na levé straně. Proto si Kiyosaki nikdy nechtěl najít práci, protože by ho to automaticky posunulo na levou stranu. Na pravé straně platí podnikatelé a investoři velmi nízké nebo žádné daně, jelikož mohou podle zákona první utrácet a následně zaplatit daně ze všeho, co zbylo. To je zcela opačné než u zaměstnanců, kteří nejprve zaplatí daně a následně žijí s tím, co jim zbylo. Kiyosaki říká, že úspěšní podnikatelé zvyšují své výdaje, ale úspěšní zaměstnanci zvyšují své příjmy. Jak jsem již řekla na začátku videa, nejprve mi to vůbec nedávalo smysl. Důvodem je, že pokud chcete zvýšit svůj příjem jako zaměstnanec, musíte velmi tvrdě pracovat. Navíc největším problémem je, že když se zvýší váš příjem, zvýší se také vaše daně. Odvádíte velkou část svých těžce vydělaných peněz vládě. Na druhé straně, majitelé firm se zaměřují na zvyšování svých výdajů, protože to má dvě obrovské výhody. Za prvé tím, že zvýší své výdaje, sníží svůj zdanitelný příjem a nakonec zaplatí velmi nízké daně. Za druhé, když se podíváte na jejich finanční výkaz, uvidíte, že většina jejich velkých výdajů je zaměřena na nákup aktiv, což jim generuje další příjem. Zjednodušeně řečeno, to, co se objeví ve sloupci výdajů, se krátce na to objeví ve sloupci aktiv a generuje další příjem. Výsledkem je, že neustále zvyšují svá aktiva a výdělky a zároveň platí nízké daně. Autor říká, že pokud chcete pochopit, kam společnost nebo osoba směřuje, stačí se podívat na sloupec jejich výdajů. Pokud jde většina vašich výdajů na nákup pasiv, jako je televize nebo telefon, posíláte v podstatě své vojáky na smrt do války. Na druhou stranu, pokud jsou vaše výdaje směřovány na nákup aktiv, posíláte své vojáky, aby zajali více vojáků pro vaši armádu, kteří budou na oplátku také tvrdě pracovat na zajetí dalších vojáků. Pokud jste dostatečně disciplinovaní, může tento proces přeměnit vaši malou armádu v říši. Kiyosaki říká, že se ho jednou nějaký reportér zeptal, kolik během loňského roku vydělal a kolik zaplatil na daních. Když mu odpověděl, že vydělal $1 000 000 a nezaplatil žádné daně, reportér vůbec nechápal, jak je to možné. Po několika dnech vydal reportér článek s názvem Milionář vydělává miliony, ale neplatí žádné daně. Reportér si myslel, že dělám něco nezákonného, ale ve skutečnosti jsem se pouze řídil zákonem. V dnešní době je mnohem snazší legálně zbohatnout, než zkoušet nějaké nelegální způsoby. Bylo by hloupé zkoušet něco nezákonného, když existuje mnoho legálních a snadných způsobů. Pokud se chcete přesunout z levé strany na stranu pravou, musíte pochopit, že každý kvadrant je jako jiná země, kde lidé mluví různými jazyky. Než se přestěhujete, musíte se vzdělat a naučit si jazyk daného kvadrantu. Pokud hovoříte se zaměstnancem z levé strany kvadrantu, uvidíte, že jeho hlavní slovní zásoba se skládá ze slov jako jistota zaměstnání, dobré benefity, vysoký příjem, důchod, stravenky a podobně. Pokud si ale promluvíte s investorem, rychle si uvědomíte, že tato slova nepoužívá. Používá slova jako cash on cash return, kapitálový výnos, poměr tržní ceny akcie k zisku na akcii neboli poměr PE a tak dále. Jak vidíte, pokud chcete změnit kvadrant, musíte se nejprve vzdělat a naučit se mluvit daným jazykem.
Autor říká, že v tuto chvíli klidně můžete být v kvadrantu zaměstnanců, ale můžete se o dalších kvadrantech učit a pomalu experimentovat. Je v pořádku být na začátku ve více než jednom kvadrantu. Mám ke změně kvadrantu a k tomu stát se podnikatelem nebo investorem poznámku. Mnoho lidí, kteří čtou Kiyosakiho knihy, se najednou nadchnou a chtějí se stát podnikateli a opustí svou práci. Ale dovolte mi se vás zeptat. Představte si, že k vám přijdu a řeknu: hele, nechtěl bys být olympionikem a vyhrát zlatou medaili ve svém oblíbeném sportu? Pravděpodobně byste řekli: jasně, rád bych reprezentoval svou zemi na olympijských hrách, byl slavný, získal zlatou medaili a měl skvělé tělo s pekáčem buchet. Bylo by to úžasné, jdu do toho, přihlašte mě. Ale než do toho skočíte, dovolte mi, abych vás na krátkou chvíli odvedla do zákulisí a ukázala vám, co se tam odehrává. Uvědomujete si, jak tvrdě musíte pracovat, abyste se mohli stát olympijským sportovcem? Víte, že musíte každý den trávit 5 až 6 hodin v posilovně, někdy dvakrát denně? Opravdu chcete většinu času jíst kuřecí prsa se zeleninou? Opravdu chcete podstupovat všechny ty tvrdé tréninky a dost možná i několik zranění? Chcete se se svým partnerem hádat kvůli tomu, že s ním netrávíte dost času? Opravdu chcete vynechat párty u vašeho kamaráda, protože musíte jít brzy spát, abyste mohli brzy ráno na trénink? Opravdu chcete všechno toto obětovat, abyste se stali olympijskými sportovci? V tomto okamžiku si pravděpodobně říkáte: nejspíš ne, to nechci. Upřímně bych chápala, pokud byste se rozhodli, že to nechcete, a jsem si jistá, že by vám rozuměli i ostatní, protože cena za to stát se profesionálními sportovci je příliš vysoká. Příklad, který jsem právě uvedla, se týká také toho stát se podnikatelem a změny kvadrantu. Nejprve musíte pochopit cenu a rozhodnout se, zda to za to opravdu stojí. Možná svou práci milujete, vyděláváte dost peněz a nikdy nechcete mít odpovědnost a stres jako majitel firmy. Pokud je to váš případ, není v mém ani v zájmu nikoho jiného, aby vám řekl, že se musíte stát podnikatelem. Je to jen a jen vaše věc. Neříkám, že se nemůžete stát podnikatelem. Můžete a já věřím, že je to jedna z nejlepších věcí, které můžete vyzkoušet. Ale než začnete, mějte vždy na paměti tu cenu, protože vám to pomůže stát si za svým rozhodnutím a nerozeběhnout se zpět za maminkou po 5., 6. neúspěchu. Mějte také na paměti, že nejspíš nemáte dostatek sil na to, abyste se stali podnikateli. Jinými slovy, jste opustili školu bez znalostí o založení a řízení firmy. Pravděpodobně jste se to nenaučili ani od své rodiny. To vše pro vás znamená ještě vyšší počáteční náklady. Na začátku vaší cesty budete pravděpodobně vypadat jako hubený nováček v posilovně, který ani neví, jak používat běžecký pás. Jako nováček v posilovně se nesnažte napodobit toho velkého svalnatého chlápka a začněte zvedat na bench press jen 60 kg. Potřebujete jednoduše kliky a schyby. Lekce druhá. Proč lidé tak moc chtějí svou jistou práci? Když se ohlédnete o 150 až 200 let zpět, uvidíte, že většina lidí byla buď samostatně výdělečně činná nebo podnikatelé. Pravděpodobně dědeček vašeho dědečka měl farmu a pracoval sám na sebe, což znamená, že byl samostatně výdělečně činný. Nebo možná měl obchod s několika zaměstnanci, kde vyráběli a prodávali sekery, což znamená, že byl podnikatel. Pokud bylo podnikání a práce na sebe v minulosti tak běžné, co se teď stalo, když jsme tak připoutáni k jistotě zaměstnání? Kiyosaki říká, že odpověď je jednoduchá. Lidé byli sociálně podmiňováni a jejich mozky byly vymývány, aby upřednostnili jistotu zaměstnání před svobodou. Lidé mají vymité mozky tak moc, že nechtějí 4 roky pracovat na sebe, ale jsou ochotni pracovat 40 let pro někoho jiného. Kdo je tyto věci naučil? Společnými viníky jsou učitelé, vzdělávací systém, nadnárodní korporace a média. Hodnota jistoty zaměstnání nad finanční svobodou je dětem vrývána do mozků od velmi útlého věku. Měli jste kurzy nebo dokonce snad hodiny o finanční gramotnosti a budování firem, když jste byli mladší? Samozřejmě, že ne. Místo toho vás naučili dodržovat systém, který klade důraz na dobré známky nad cokoliv jiného. Výsledkem je oddaný a kompetentní zaměstnanec, který nedokáže myslet sám za sebe. Dnes je mnoho studentů povzbuzováno k tomu, aby si vzali půjčky a studovali na prestižních univerzitách. Po úspěšném splacení studentských půjček budou mít příležitost začít spořit na svou finanční budoucnost. Realita je však taková, že se nenaučí, jak spořit. Učí se, jak utrácet a půjčovat si. Vzhledem k tomu, že se již několik let vydávali na splácení studentské půjčky, začnou si kupovat domy, gadgety, nějaké luxusní věci, nové oblečení, nábytek a auta, jakmile dostanou nějaké peníze navíc. Brzy jsou uvězněni v dluzích a čeká je drahá svatba. A z tohoto bodu to začne jít z kopce a oba se ještě více zadluží. To je ta chvíle, kdy začnou chtít finanční gramotnost. To je také ta chvíle, kdy si uvědomí, že jim byl prodán špatný sen a systém je využil. Přiznají skutečnost, že pokud by peníze, které vydělali na začátku své kariéry, použili k zahájení podnikání nebo investování, byly by na tom mnohem lépe.
Kiyosaki říká, že hlavním důvodem, proč má většina lidí finanční problémy, je to, že se nikdy ve škole neučili o cashflow. Učili se, jak číst, psát, řídit auto a plavat, ale ne jak řídit své cashflow. Bez tohoto vzdělání pak mají finanční problémy a kvůli tomu pak tvrdě pracují s přesvědčením, že problém vyřeší více peněz. Lekce třetí. Nezajímá mě váš skvělý produkt, řekněte mi o vašem systému. Velmi často se mě přátelé ptají, zdali bych se nechtěla stát součástí jejich nového podnikatelského nápadu. Obvykle začnou vášnivě hovořit o svém produktu, o jeho jedinečnosti, jak je skvělý a jak ho nikdo jiný na trhu nemá. Po několika minutách poslouchání se obvykle zdvořile omluvím a nabídku odmítnu, jelikož při zakládání firmy je většinou produkt nejméně důležitou součástí. Nejdůležitější součástí je systém a lidé, kteří s tímto systémem mají zkušenosti. Lidé, kteří se na mě obvykle obracejí, nikdy obchodní systém nevytvářeli nebo nevedli. Svět je plný skvělých produktů, které se nikdy na pultech kvůli špatnému systému neobjevily. Pravděpodobně si právě teď říkáte, proč mluví o systému a úplně ignoruje produkt. Dovolte mi vám dát otázku. Umíte uvařit lepší hamburger než v McDonald's? Pravděpodobně řeknete ano. Většina lidí umí připravit lahodnější a lepší hamburgery než v McDonald's. Ale to, co většina lidí udělat neumí, je vytvořit lepší systém, než má McDonald's. To, co dělá McDonald's úspěšným, není jeho hamburger, ale jeho systém. Ten systém, který doveze maso z farmy do centra města, kde si ho vylevně koupíte. Lekce čtvrtá. Peníze nevidíte očima. Peníze vidíte vaší myslí. Co je zřetelné pouhým okem, není důležité, pokud jde o peníze. Průměrný člověk při investování používá na 95% oči a jen 5% mysli. Chcete-li peníze vidět, musíte trénovat, aby vaše oči tvořily pouhých 5% a vaše mysl zbylých 95%. Kdyby na ulici ležely hromady peněz, lidé by si jich nazbírali tolik, kolik by jen mohli. Důvodem je, že jejich inteligenční úroveň jim umožňuje jednoduše vidět a uchopit to, co se fyzicky nachází před nimi. Bohužel, pokud jde o finanční inteligenci, většina lidí má nízkou. Využívání virtuálních hromad peněz ve finančním systému vyžaduje vysokou úroveň finanční inteligence, kterou většina lidí jednoduše nemá. Nevědí, jak sebrat hotovost ležící přímo před nimi. Klíč k tomu, jak začít vidět peníze, začíná finanční inteligencí. Pokud vám váš lékař například řekne, váš systolický tlak je 120 a váš diastolický tlak je 80. Je to dobré nebo špatné? Je to vše, co potřebujete vědět ohledně svého zdraví? Odpovědí je samozřejmě ne, ale je to začátek. Je to stejné, jako říkat poměr PE mých akcí je 12. Je to vše, co potřebuji vědět o svém bohatství? Odpovědí je opět ne, ale je to začátek. Finanční inteligence začíná finanční gramotností a finanční gramotnost začíná pochopením finančních pojmů a čísel. Kiyosaki říká, že nesouhlasí s těmi, kteří říkají, vydělávání peněz vyžaduje peníze. Podle jeho názoru schopnost vydělávat peníze bez peněz začíná pochopením jazyka peněz. Jak vždy říkal bohatý táta, pokud nejsou peníze nejprve v tvé hlavě, nebudou ani v tvých rukách. Pokud chcete zvýšit svoji finanční inteligenci, doporučuje autor hrát hru Cashflow. Pravděpodobně v tuhle chvíli někteří lidé řeknou, že Kiyosaki je podvodník a jen se snaží prodat svou hru a vzdělávací materiál. No, nemohu říci, jestli je podvodník nebo ne, ale jeho hra mi přišla poměrně užitečná. Je několik věcí, které se mi na něm nelíbí, ale musím uznat, že má ve svých knihách dobré informace. Zejména v první knize Bohatý táta, chudý táta. Tato kniha změnila mnoho životů k lepšímu a to je fakt, který nemůže být ignorován. Lekce pátá. Najděte si mentory. Mentor je člověk, který sedí na vrcholu hory, jí pomeranč a směje se vám, když jdete kolem a drbete se na hlavě a přemýšlíte, jak vylézt na vrchol hory. Správný mentor vám může ušetřit roky tím, že vám pomůže vyhnout se věcem, které byste neměli dělat. Autor říká, že dokonce i olympijští sportovci, kteří jsou již na vrcholu, mají mentory. Za to běžný člověk o mentorovi nikdy ani neuvažoval. Vybírejte si své mentory moudře. Ujistěte se, že sami dělají to, co kážou. Lekce šestá. Znejte rozdíl mezi aktivem a pasivem. Když vám banka dává hypotéku na koupi domu, říká vám, že váš dům je aktivem. Nelžou vám, ale také vám neukazují celý obrázek a neřeknou vám, čí aktivum to je. Váš domov není vaším aktivem, je aktivem banky. Pokud mi nevěříte, podívejte se na rozvahu banky a uvidíte, na čí straně je aktivum umístěno a komu plyne cashflow. Dnes je kolem toho, co nazývat aktivem a co ne, spousta nejasností. V účetnictví je hodně věcí evidováno jako aktivum, ale ve skutečnosti to aktiva nejsou. Kiyosaki má pro identifikaci aktiv jednoduchý vzorec. Pokud věci, které kupujete, vloží peníze do vaší kapsy, pak jde o aktivum. Pokud ne, jde o pasivum. Nyní si udělejme malý test. Řekněme, že kupujete 100 akcí společnosti XYZ při ceně $10 za akcii. Jde o aktivum nebo pasivum?
Na první pohled to vypadá jako aktivum, ale pravdou je, že to nezjistíte, dokud tyto akcie neprodáte. Co tím myslím? Řekněme, že potřebujete peníze a těchto 100 akcií musíte prodat. Pokud se cena za akcii zvýší z $5 na $6 a prodáte všech svých 100 akcií, vyděláte dalších $100, což znamená, že je nyní můžete nazývat aktivem. Ale co když cena klesne z $5 na $4 za akcii? Přijdete o $100. V takovém případě je aktivem nazývat nemůžete, jelikož vám nepřidali peníze do kapsy. Dnes mnoho lidí nazývá pasiva aktivy. Je jen na vás, jak aktivum definujete, ale pokud chcete své bohatství rozšířit, musíte se ujistit, že věci, které nazýváte aktivy, vám skutečně dávají peníze do kapsy. Lekce 7. Síla víry. Pokud k vám právě teď přijdu a řeknu, že peníze, které jste vždy chtěli, vysněné auto a váš vysněný dům vám byly odeslány a čekají na poště pod vaším jménem a abyste si je mohli převzít, tak musíte jen tvrdě pracovat. Pracovali byste tvrdě? Pokud říkáte ano, pokračujte v práci, protože to, co chcete, na vás opravdu čeká. Musíte pevně věřit tomu, že to, co chcete, chce také vás a již na vás čeká. Víra vám umožní mít věci ještě předtím, než je máte fyzicky. Úspěšní lidé mají silnou víru, měli ji, i když byli bez domova a spali na ulici. Pevně věří, že to, co chtějí, už je čeká na poště. Lekce 8. Jak můžete vidět do vaší budoucnosti? Chcete, abych vám řekla vaši budoucnost? Řekněte mi o 5 lidech, se kterými trávíte nejvíce času a já vám povím, jaká bude vaše budoucnost. Zde je dobré cvičení, které si můžete udělat. První krok, zapište si jména 5 lidí, se kterými se nejvíce setkáváte. Druhý krok, nakreslete cashflow kvadrant a umístěte jména osob do kvadrantu, do kterého v danou chvíli patří. Třetí krok, zjistěte, zda tito lidé také směřují do stejného kvadrantu jako vy, nebo jsou již v kvadrantu, ve kterém být chtějí. Pokud ne, je na čase provést nějaké změny. Pokud chcete létat s orly, neplavte s kachnami. Lekce 9. Buďte vůči vítězství i prohře neutrální. Chcete-li být jako investoři nebo podnikatelé úspěšní, musíte chovat neutrální emoce k vítězství i prohře. Výhry a prohry jsou jen součástí hry. Hlavním důvodem, proč tolik lidí bojuje s financemi, není to, že jim chybí dobré vzdělání nebo nejsou pracovití. Je to proto, že se bojí prohry. Pokud je strach z prohry zastaví, prohráli. Většina lidí finančně trpí, jelikož jejich emoce mají kontrolu nad jejich myšlenkami. My jako lidi máme všichni stejné emoce. To, co v životě máme, určuje především, jak tyto emoce zvládáme. Mějte se krásně.